to vyhled, pane. Ty, ne abys tam vyrušoval, s někým se pošuchoval. Šustě z papírky, něco odhazoval na zem. To se v kině nedělá. No jo, to je pořád nějakého poučování. Co pak, já jsem zlobivej? Já jsem jenom veselej a hravej. A rozdávám dětem radost. No, nech na hlavě, hertiku, nech na hlavě. A co tady s těma brýlema velikejma? Odkdy pak svítí v kině sluníčko? To jsou 3D brýle. Ty si před filmem nasadíš, abys viděl trojrozměrně, víš? Klidně si můžeš nechat svoje brýličky, proto jsou tak veliký. No ale co, když si mi bude chtít během toho filmu čurat? Nebo kakát? Tak jim brýle u vstupu na chvilku vrátíš a až se vyluláš, vezmeš si je zpátky. Hlavně si je před představením dobře překontroluju, jestli nejsou poškozený. To bychom je museli u vstupu vrátit, aby neřekli, že jsme je poškodili my. Ne, ne, pane, to já ne. Vždyť mě znáte, za mě můžete dát ruce do ohně. To raději ne. Spíš abys to ty, nebo ťapla těma svýma rukama ušmudlanejma. Ukáž, jestli jsi to zase hrabal mezbedníků. Ale nikde. Ale jestli chcete, tak je můžu utřít tady tím svým šnutychlem. Aby tě hrombacil. Na ta sklíčka se nesahá. A ne, aby si má patřičkama od těch brýlí kroutil. A nebo aby ti spadli na zem. To bysme je museli zaplatit. A kolik stojí takovýhle brejle? 1000 krejcárků. Jé, minko, tady to je ale peněz. No, a musíš si tady vlevo, nahoře, zmáčknout tlačítko, aha, aby to fungovalo. Aha, mě tohle furt nejde. Vlevo ti říkám, víš, která je levá? No přece tahle. Nebo že by tahle? Ne, tahle. Nebo tahle? Ne, tahle. Že tě majznu? Tak tahle. Já už to vidím, to se mně líbí, tak já si to pak vezmu domů. Tak to bys pěkně vymňuknul, ty, kašpar jeden. Jau. To by byla děti krádež a to se nedělá. Po filmu je pak pěkně u vstupu vrátíš a poděkuješ. No ano, prosím pěkně, to se rozumí a taky je vypnutým čudlíkem, ne? Ale kde pak to necháš bej, to se vypne samo. Je, to je teda chytrý, to musel vykoumat nějaký lišák. No, tak už se pojď usadit, ty, neposedo. Film začne co nevidět.